Matěj Pěnička po vítěznom superfinále florbalu. Matěj, jaký je to pocit mít na krku zlatou medaili ze superfinále? Tak je to fantastický pocit. Myslím si, že každý, kdo chytne hokejku do ruky, chce tohle zažít. Takže fantazie. Pro tebe je to v této sezóně druhé finále. I pro mistrovství světa juniorů, teďka superfinále florbalu, pokud si dával gól, tak jak moc se to těší? Je to pro mě úplně nepopsatelný pocit, splněný dětský sen. A já doufám, že tyhle zápasy ještě přijdou. Jak moc důležitý pro vás bylo, že se ti povedlo prosadit v té první třetině? Já si myslím, že to bylo hodně důležitý, trošku z nás spadla nějaká nervozita, nějaký tlak a už jsme pak jeli to svoje a uklidnilo nás to hodně. A jak moc osobně pro tebe bylo těžké tohle playoff, vzhledem k tomu, že jste měli do zranění, takže jste střídali, točili formace, tak jak to by se celý to playoff hrálo? Tak začátek byl takový, že jsme se hodně do toho playoff dostávali, do toho nasazení. Ale jakmile jsme se do toho dostali, tak jsme ukázali, že jsme mistři. A jak moc vám třeba pomohlo to, že série se Spartou jste museli natáhnout na 6 zápasů, jste dvakrát prohráli? Tak určitě nám to dalo nějakou výchovnou facku, že jsme věděli, že vlastně nejsme nezničitelní, že musíme taky něco předvíst a že se to nevyhraje samo a tak dále.